cyklokempu Loděnice Brna v Ústí nad Labem se 3. červnový víkend konal již 23. ročník benefičního hudebního festivalu Útulek Fest. Festival, jehož vítěžek každoročně putuje na podporu zvířecích útulků na Ústecku, představil během 2 dnů 18 kapel a hudebních uskupení na 3 scénách. Jak jsou pravidelní návštěvníci Útulek Festu zvyklí, nechyběla ani zvučná jména. Právě hraje kapela Pragounion, tak jsem tady rovnou si vytáhl rozhovor s uličníků, který dělal kamarád Poža s Katem a s Dramelem, ty zrovna jsou za náma na pódiu slyšet. A jinak tady máme takovouhle hromadu kapel, včera třeba Vysací zámek, dneska ještě Petr Lifter s kapelou, Fifi Droky z Polska, z Anglie Johnny Kowalski a nebo Feheři. Taková legenda reggae ska. Potřebuju pasí zdenku, nic cestovní šeky, chci popustit svý tělo a cestovat skrz věky, brát lidem oči a naučit je vidět pravý věci, za který se nemusí stydět. Kromě zmíněných největších hvězd festivalu se návštěvníci užili třeba kapely Mist, Steel Fate, Maniac, Hackmack, Kate Maple, Nízká úroveň a další. Moderátory festivalu byli zpěvák skupiny Brygel Johnny Mistr a herec činoherního studia v Ústí nad Labem Jan Plouhar. Letošní ročník Útulek Festu podpořilo návštěvou nebo vystoupením přes 650 lidí a výtěžek činí krásných 70 tisíc korun, které se přičtou k 750 tisícům finanční podpory pro útulky za 23 let existence festivalu. Po zaplacení všech nákladů z toho výtěžku nakupujeme krmení, no, do 3 zařízení útulkovek. Je to Psí domov v Řepnici na Letoměřicku, je to kočičí spolek Felicicat v Ústí nad Labem a Centrum pro opuštěná zvířata při zoo Ústí nad Labem, krátce Ústecký útulek. Za podporu festivalu patří velké poděkování všem partnerům.